Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pátek 20. listopadu 2020 a my se nejprve podíváme na to, co se děje v České televizi. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Začneme na serveru, je to nový server kop.forum.eu. Je to server, který nedávno uvedli do provozu lidé, kteří se zabývají koncepcí sociální bezpečnosti a jejichž analýzami a podněty se často inspiruji. Článek, který vyšel včera, má titulek Střet ve špici českých médií v přímém přenosu a napsal jej přispěvatel, který si říká Boletus. Letošní 17. listopad na Kavčích horách prostě dopadl. Zainteresovaní věděli, k čemu dlouhodobá krize televize TOP 09, pardon, podle všech firemních zápisů stále veřejnoprávní Česká televize spěje. Kalouskovi poskokové si řadu let takhle všestranně, především ze zahraničí, chráněný mediální kanál dokonale přizpůsobili a svým zahraničním kurátorům věrně za těch 7 miliard ročně sloužili. Spacáková revoluce jako modifikace revoluce sametové ukázala, jak se v Česku realizuje převrat v informačním prostoru. V posledním volebním klání sice tahle partička díky posledním hodinám voleb záhadné poruše na sčítacím aparátu na ČSU a prudkému přílivu hlasů z Prahy 1 nakonec těsně do poslanecké sněmovny prolezla. Ostatně, někdy se zázraky vysvětlují až po mnoha letech. Teď to odhalení zázraku jménem Biden sledujeme v přímém přenosu z povolebního vyšetřování v USA, asi největší volební manipulace ve světových dějinách a skoro v přímém přenosu. A podle všeho i u nás jedna z komedií v seriálu Sametová revoluce spěje do finále. Nabízím dva pohledy, velmi čerstvé a velmi ilustrativní. Nejprve hovoří člen rady ČT Lubor Xaver Veselý hned po šarádě 17.11. na Kavčích horách. A teď je tady odkaz na Xaverův kanál, kde rozebírá v téměř hodinové relaci, co se vlastně dělo a usvědčuje například pana senátora Davida Smoljaka nebo pana Hilšra nebo dokonce pana stahovače králíků Drahoše ze lží a vysvětluje chronologii toho, co se vlastně událo a o co tam běží. Takže stejně jako Boletus, který je autorem tohoto článku, doporučuji ke zhlédnutí. Pokračujeme v článku. A ejhle, trefený vůdce Hejna Dvořák zakejhal své velké obavy o naši českou televizi a zejména o její stabilitu, rozumějme status quo. Jeho chlapci sehráli šarádu v podobě demise ministrů v únoru 1948 a teď asi čekají plný staromák a podporu jejich statečného kroku. A teď je zde doporučení na článek, který vám přečtu, který vyšel včera na Seznamu. Dvořák o změnách v ČT. Není to dobrá zpráva, dochází k další destabilizaci. Ředitel České televize Petr Dvořák v rozhovoru pro Seznam zprávy komentoval aktuální personální změny v radě a dozorčí komisi televize. Jsou to podle něj špatné signály, svým možným odvoláním se prý nyní netrápí. Na středečním jednání Rady České televize rezignoval předseda rady René Kühn i místopředseda Jaroslav Dědič. Jako hlavní důvod uvedli to, že rada před týdnem na návrh radní Hany Lipovské odvolala dozorčí komisi kvůli jednání o koupi a směně pozemku pod ostravským studiem. Oba měli na odvolání jiný názor než většina radních.
Podle generálního ředitele Petra Dvořáka jsou rezignace Dědice a Kühna velmi znepokojivé. Situací v radě se bude ve čtvrtek zabývat také sněmovní volební komise. Dvořák je k tomu však skeptický. Někteří poslanci na posledním jednání volebního výboru o výroční zprávě České televize chválili novou radu za to, jak postupuje. Patrně jim tedy tento přístup k České televizi vyhovuje, vysvětluje. Rada minulý týden odvolala dozorčí komisi 10 hlasy radních. Stejný počet je potřeba na odvolání generálního ředitele. Dvořák své případné odvolání hodnotí slovy, že to není něco, na co myslí každý den. To, co by mě opravdu mrzelo, by byly důsledky pro Českou televizi, která by se v okamžiku, kdyby přišla z politických důvodů o své vedení, stala zranitelnou, prohlásil. Podtitulek: Na jednání Rady České televize ve středu na svůj post rezignoval předseda i místopředseda. Znepokojuje vás tento krok, tedy to není podtitulek, ale otázka. Znepokojuje mě to, do jakého stavu dospěly věci po pár měsících fungování rady v jejím novém složení. Nemá kompletní vedení, nemá dozorčí komisi, před budovou České televize probíhají demonstrace, média plní články o tom, co jednotliví členové rady dělají a nedělají, s kým se kamarádí a nekamarádí. Tedy dnešní rezignaci předsedy a místopředsedy vidím spíše jako důsledek tohoto vývoje. A jistě to není dobrá zpráva pro Českou televizi, protože dochází k další destabilizaci uvnitř rady. Další otázka. Několik radních i vy jste během včerejšího jednání apelovali na to, aby rada hledala řešení a ne překážky. Máte pocit, že příchod nových členů Hany Lipovské, Luboše Veselého či Pavla Matochy projednávání komplikuje? Každý si díky záznamům ze zasedání Rady České televize sám může udělat obrázek o tom, čemu a jak se rada věnuje. Narážíme na řešení jednotlivostí, které nevypovídají nic o celku. Narážíme na problematiky, jejichž řešení Radě ČT nepřísluší. Narážíme na požadavky, které jsou neodůvodnitelné. Někteří poslanci ale na posledním jednání volebního výboru o výroční zprávě ČT chválili novou radu za to, jak postupuje. Patrně jim tedy tento přístup k České televizi vyhovuje. Je to skoro absurdní kontrast k tomu, v jakém stavu Česká televize reálně je. Plní dlouhodobé plány ekonomického rozvoje, je nejdůvěryhodnějším médiem v zemi, má vysoké hodnocení kvality programu, původní tvorby, odvádí i v době pandemie dobrou veřejnou službu, má skvělé hodnocení mezi ostatními evropskými veřejnoprávními médii. Tedy sebevědomí pana Dvořáka bych chtěla mít. A také schopnost, to už bych mít nechtěla, vidět věci tak, jak je vidět chci, aby to pro mě bylo výhodné. Další otázka. Jak vnímáte, že rada minulý týden odvolala dozorčí komisi? Rada to odůvodnila jednáním o koupi pozemku, na kterém stojí zhruba třetina ostravského studia ČT. Byl to podle vás zástupný problém? Odvolání dozorčí komise je závažný akt. Očekával jsem, že zazní konkrétní a relevantní důvody, protože tak chápu i zákon. Další otázka. Senátní komise konstatovala, že odvolání dozorčí rady nebylo v souladu se zákonem, protože nebylo věcně odůvodněno. Mohlo se ze strany radní Lipovské, která odvolání navrhla, jednat o provokaci? Na to neumím odpovědět. Věřím, že nebyla. To by pak situace České televize byla ještě závažnější. Otázka. Jak vlastně vnímáte vystupování nových členů? Šli do rady především s tím, že mají výhrady k současnému vedení televize. Budou se podle vás aktivně snažit o vaše odvolání?
Ano, volbu nových členů rady tehdy provázel dopis předsedy volebního výboru, jehož zásadním kritériem byla ochota odvolat generálního ředitele. Já ale stále věřím tomu, že není možné takový krok udělat, aniž by byl obhajitelný, aniž by k tomu existovaly skutečné konkrétní důvody, protože to vyžaduje zákon. Je ale pravda, že při hlasování o dozorčí komisi se ukázalo, že současná rada si s ním hlavu příliš nedělá. Otázka. Pro odvolání dozorčí komise byla více než většina, tedy 10 radních. Na odvolání generálního ředitele je také potřeba 10 hlasů. Nemáte obavu, že se to v příštích jednáních, že se o to v příštích jednáních pokusí a váš mandát tak skončí dříve než v roce 2023? Stále věřím v princip, že u nás platí zákony a pravidla. Není to tedy myšlenka, kterou bych se denně trápil. To, co by mě opravdu mrzelo, by byly důsledky pro Českou televizi, která by se v okamžiku, kdyby přišla z politických důvodů o své vedení, stala zranitelnou. Otázka. V úterý se před Českou televizí konaly protesty z důvodu obavy o ohrožení dalšího směřování veřejnoprávního média. Opravdu je podle vás Česká televize a její další směřování v ohrožení? Vždy je těžké v takových chvílích stanovit hranici a říct, kdy jste blízko ohrožení a kdy může dojít k nějakému zlomu. Do parlamentních voleb zbývá necelý rok a já věřím, že tu dobu nikdo nezneužije pro narušení základních principů, jako jsou nezávislost a svoboda médií veřejné služby. A následuje ještě jedna otázka a odpověď, které nám už celkem nic neřeknou. A teď se zase vracíme po přečtení toho článku, toho rozhovoru ze Seznamu s ředitelem České televize Dvořákem. Se vracíme zpátky k původnímu článku pana Boleta ze serveru kop.forum.eu, který už připojil jenom toto. Stojí za přečtení potvrzení zjevného faktu. Kdysi bylo takové heslo interbrigadistů: v Madridu se bojuje i za Prahu. Dovolím si parafrázovat: v USA se bojuje také. Skoro bych řekl, že za celý svět. V tomto ohledu a nejen v tomto naprostý souhlas s panem Boletem. A teď se podíváme i do diskuze, která je neméně přínosná. Tady už jména diskutérů číst nebudu, ani celé příspěvky, jenom ty nejdůležitější myšlenky. Ta změna v radě televize jde pomalu, ale jistě. Teď to docela nabralo tempo, že by k výměně ředitele mohlo dojít ještě letos nebo v roce 2021 na jaře. Chci říct, že jak se to pohne v televizi, tak to je pak signál postupných, ale relativně rychlých změn v celé společnosti. Nebo to vidíš jinak, ptá se Boleta a ten odpovídá. Jinak ne, ale jde o společensko-politický pohyb na principu indukce. Česká televize je česká jen svým názvem. Jde o plně strukturně ovládaný agenturní orgán vnějšího řízení informačního prostoru české vnitřní i vnější politiky. To je asi každému jasné, že Česká televize je plně ovládána bažinami, které si tam dosadily svoje pohůnky. O změně nerozhodne autonomně Rada České televize. Tato změnu může vykonat, ale svolení přijde zvenčí. Rada ale může velmi úspěšně modifikovat informační pole okolo televize. Tohle vnější řízení nedokáže ukočírovat. Myslím, že XTV a Xaver je v tomto směru přínosný. Jde o umění maximálního pohybu na minimálním prostoru. A další nesmírně zajímavý příspěvek v diskuzi a zakládající se na přesném
analytickém rozboru. Je to součást probíhajícího procesu. Probíhá konkurs na kormidelníka v připravovaném rozpadu Evropské unie. Ne nadarmo je zvýšený tlak ze strany Evropské unie na Polsko a Maďarsko. Německé prostitutky už hlasitě vykřikují o nutnosti v uvozovkách vykopnutí těchto zlobivých zemí z Evropské unie. Další, který se bude přidávat, je Rakousko, kde není problém vytvořit islámský problém, v uvozovkách islámský, na který bude moci reagovat prosazovaný rakouský chlapec, myšleno Sebastian Kurz, s dostatečnou protiislámskou razancí, čímž se snadno Rakousko vyčlení ze společenství EU a máme zde základ RU2. Čili Rakouska-Uherska 2. Ostatní v uvozovkách dobrovolní kandidáti budou mít dvě volby, myslí si přispěvatel. Pokračovat s Evropskou unií v pádu ke dnu nebo posilovat vznikající konglomerát, čili Mezimoří, Trojmoří alias Rakousko-Uhersko 2. A vracíme se do 30. let, kdy se v uvozovkách samo pevně uchytil nacionalismus v Evropě. Další program už je odzkoušený. Ožebračované obyvatelstvo pomocí COVID opatření dostane šanci účastnit se v budování pohraniční ochrany, posilování armád, bojově obranných spolků, zvýšené výrobě zbraní a střeliva. A máme zde vynucený režim diktátora, který nabídne jistoty. Klaus starší se úmyslně svým protikovidovým vystupováním snaží převzít řízení kormidla, o což se neúspěšně pokouší, nebo spíš bych řekla pokoušel synáček. S tím souhlasím, s tímto výrokem, se vším souhlasím, co tady ten pán píše. Jakýkoliv soudobý zásah režimu proti němu mu přinese kladné body v rozhádané covidové společnosti, což je program, který tento klan zviditelní v očích utiskované veřejnosti a karty jsou tím vyložené. Zbude uvadající jádro Evropské unie, Rakousko-Uhersko 2 konglomerát, který má brzdit ruskou harmoniku a tvořit nárazníkové pásmo, ale zároveň přežívat z jejich zdrojů, má na mysli přežívat ze zdrojů z Ruska. Kádry, které ukáží dostatečnou všeho schopnost, budou mít zajištěný generační monopol na všechno si dovolování a právě proto dochází k demontáži opěrných bodů starých nepružných struktur. Tak řekla bych, že ano, že toto jsou scénáře, které jsou na stole, nicméně mezi naplněním těch scénářů a jejich plánem jsme ještě my. Ještě mezi tím stojí lidé a další procesy, celá ta dynamika těch procesů, které se odehrávají, takže toto jsou jenom scénáře nebo možnosti, ale bude záležet na mnoha okolnostech, mimo jiné i na nás, jestli budou naplněny. A tady znovu opakuji, že chceme-li přežít, protože jinak to bylo napsáno jasně a já se s tím ztotožňuji a víte, že jsem o tom hovořila už několikrát. V tuto chvíli, tak, jak nás vidí nebo s námi nakládají, ať už americké státní elity, anebo globální prediktor, tak jsou tu dvě varianty. Buď konglomerát Rakousko-Uhersko 2, kde evidentně se s našimi národy nepočítá do budoucna, jako nepočítá se s našimi státy do budoucna a tím pádem ani s našimi národy, protože stát je systém pro přežití národa a jakmile chybí státnost a stát, tak ten národ přežít nemůže. A toto se týká jak nás, tak Slováků. Všimněte si také, že zatímco dříve v rámci V4 jsme vystupovali
ve srovnání s ostatními členy suverénně a plnohodnotně a táhli jsme do značné míry za jeden provaz, tak ta situace se naprosto změnila. Teď už je to pouze Polsko a Maďarsko, které určují směr a Česká republika a Slovensko se k ním buď nepřidávají vůbec, anebo velmi váhavě a zůstávají v pozadí a už nejsou tyto dva státy, tedy my a Slovensko, vůbec zmiňovány v žádných důležitých záležitostech. K tomu jsou tady ještě ty informace například z toho Rakouska, ten Globus, kde už nejsme z Anglie, nějaké mapy, na kterých už nejsme vůbec zakresleni a navíc někdo přišel s tím, že existuje seznam států nového světového řádu, v nichž není uvedeno ani Slovensko, ani Česká republika. Takže podle plánů těchto dvou skupin, které se naštěstí teď mezi sebou rvou jako koně amerických státních elit a globálního prediktora, není pro Čechy ani pro Slováky do budoucna na světě místo a v přechodné době, než tyto národy zaniknou, se můžeme dostat buď do konglomerátu Rakousko-Uhersko 2, neboli Mezimoří nebo Trojmoří, jakkoliv už tomu budou říkat, anebo zůstat v Evropské unii, domnívá se přispěvatel a já se toho obávám také, že jako jedna z možností nám hrozí i to, že spadneme do toho evropského islámského chalífátu. Nicméně to jsou jenom plány a jejich realizace a to, jak se to nakonec utřese, je otázkou. Je to stále ve vývoji a my stále máme šanci a věřím, že se otevře ještě větší okno možností. Teď prakticky jsou všechna okna, zdá se mi, zavřená, ale že tato příležitost se nám otevře pro spojení se Slovenskem, viděla bych tam jako iniciátory spíš Slováky, kde ta situace je momentálně víc dynamická a myslím si, že to budou Slováci a vůbec Slovensko, odkud to oživení vzejde, mimo jiné i proto, že u nás je situace jakoby stabilizovaná a přitom ale se neděje nic, jako kdybychom byli ve slepé uličce, co se týče politiky a perspektiv a plánů v České republice. Takový to na mě v současné době dělá dojem. Uvidíme, jak se to vyvine dál a co třeba eventuálně má ještě v plánu a v rukávu a nikdo o tom neví, pan prezident Miloš Zeman, ale teď to na mě působí tímto dojmem. Takže myslím si, že tato možnost se pro nás otevře, že bude možné postupně spojit Českou republiku a Slovensko, a poté, jakmile bychom se spojili v tento mnohem silnější celek, než kým jsme, když jsme zvlášť, tak je tam přímá potom už návaznost na Rusko. My máme s Ruskem vztahy otřesné, ale Slovensko má prozatím stále ještě vztahy s Ruskem docela dobré, takže to všechno se tam potom dá krásně přes to Slovensko, domnívám se, překlenout. Možná to bude nakonec probíhat i úplně jinak, ale v tuto chvíli tato cesta by se mi jevila jako možná s tím, že pokud chceme přežít, tak je pro nás zkrátka a dobře jediná možná, jedině nejprve dohromady se Slovenskem, potom nějakým způsobem směr k Rusku, anebo i možná, jak to zmiňoval jenom letmo v tom svém videu včera nebo předevčírem Igor Panarin, tam zmínil vytvoření slovanské, jak on to nazval, slovanské konfederace. To je taky jedna z možností, i když opět nevidím žádný subjekt, který by to ozvučoval tak, aby to bylo skutečně slyšet a na základě jehož aktivit by Slovanská unie nebo konfederace nebo něco mohlo být vybudováno. Nicméně Igor Panarin má své informace, takže doufejme, že třeba něco se v tomto směru děje. To jenom k tomu, co napsal
přispěvatel toho velmi kvalitního příspěvku, velmi kvalitní analýzy, protože ano, to jsou plány a tak to v tuto chvíli vypadá, ale můžeme se z toho ještě dostat, jak říkám, Slovensko, Rusko, eventuálně Slovanská unie. Ještě tady k tomu, jak on včera predikoval, že jako další se k Maďarsku a Polsku přidá Rakousko, tak v tuto chvíli se k ním přidalo Slovinsko. Pochopitelně se zatím stále ještě nejedná o vystoupení z Evropské unie, ale jedná se o tu revoltu proti rozpočtu, respektive proti půjčce 750 miliard eur. Zpráva vyšla 18. listopadu na webu finweb.hnonline.sk. Vzpoura proti Evropské unii nabírá na síle. Maďarsko s Polskem získali dalšího spojence. Autor Juraj Pivarči. K hrozbě blokování stovek miliard z Bruselu se po Maďarsku a Polsku přidalo Slovinsko. Plán obnovy může být bez nich. Vzpoura proti Evropské unii nabírá na síle. Maďarsko s Polskem získali v protievropském tažení dalšího spojence – Slovinsko. Naši sousedé pohrozili zablokováním společného evropského rozpočtu na roky 2021 až 2027 spolu s plánem obnovy ještě v pondělí. Teď se k nim přidává i 2milionová alpská země. Jen nezávislý soudní orgán dokáže rozhodnout, co je vláda práva a ne politická většina, napsal slovinský premiér Janez Janša v dopise, který adresoval předsedovi Evropské rady Charlesovi Michelovi. Důvodem skepse tří zemí je to, že Unie využívání prostředků z obou fondů podmínila principem dodržování právního státu. Finanční plán spolu dohromady za 1,8 bilionu eur, který politici schválili ještě v červenci, se tak otřásá v základech. Náš jižní soused se obává toho, že by musel přijmout evropské podmínky migrace. Po přijetí současného návrhu by neexistovala žádná překážka v propojení vyplácení fondů členským zemím s podporou imigrace a ve vydírání zemí, které se stavějí proti ní nebo staví proti ní, uvedl maďarský premiér Viktor Orbán. A teď už tady článek se začíná vytrácet, protože je to článek placený, ale já si myslím, že takto nám ta informace úplně stačí. Situace má i další vývoj. Včera večer, asi v 10:30, na Parlamentních listech napsali: Polsko s Maďarskem nadále odmítají ustoupit v otázce unijního rozpočtu. Do věci se vloží Merklová. Polsko s Maďarskem nadále setrvávají v odmítavém postoji vůči unijnímu rozpočtu, pokud bude čerpání peněz podmíněno dodržováním principů právního státu. Čtvrteční videokonference lídrů zemí Evropské unie průlom nepřinesla. Německá kancléřka Angela Merklová nás zase ujistila, že bude i nadále pracovat na kompromisu pro rozpočet EU, informuje premiér Andrej Babiš. A zajímavé také je, jak se k problému stavíme my a Slováci. Patová situace v EU kvůli rozpočtu. Do hry vstupují Česko a Slovensko. Článek je ze včerejška ze Seznamu zpráv. Ve čtvrtek v podvečerních hodinách se na videokonferenci setkají, to už jsme říkali, takže to přeskočíme. Do hry by však mohlo vstoupit i jednání V4, které se má konat ještě před zahájením celoevropského jednání v 18 hodin středoevropského času. Na vetu se totiž Polsko a Maďarsko s Českou republikou a Slovenskem zásadně rozcházejí. Pro Českou republiku je kompromis dosažený německým předsednictvím naprosto přijatelný, řekl ČTK český ministr zahraničí Tomáš
Petříček. Slovensko již avizovalo, že by se mohlo pokusit přesvědčit své polské a maďarské kolegy k tomu, aby přestali rozpočet blokovat, jeho šance na úspěch jsou ale velmi nízké. Domnívá se o možném scénáři čtvrteční schůzky V4 Aneta Zachová, šéfredaktorka serveru Euraktiv. Podle ní se však Orbán s Morawieckým nenechají jen tak jednoduše přesvědčit, ztratili by totiž tvář, a to především ve svých domovinách. Na druhou stranu Česko a Slovensko by se alespoň mohly zapojit do vyjednávání přijatelného kompromisu, říká Zachová pro Seznam Zprávy. Ani jedna země ale nebude chtít nějakým způsobem poškodit dobré vztahy v rámci V4, dodává novinářka. Takže tady je jasně vidět, že Česká republika a Slovensko se v rámci V4 dostali úplně, ale úplně na druhou kolej a teď tak nějak lavírují mezi Evropskou unií a V4. Opět odkazuji na tu analýzu krátkou, kterou jsem četla před chvílí, kde pisatel mimo jiné hovoří o tom, že jak situace v České televizi nebo dění v České televizi, tak i to, co se nyní děje v Evropské unii, kdy Polsko a Maďarsko blokuje ten úvěr ve výši 750 miliard eur a oba tyto procesy, že jsou součástí přípravy na rozpad Evropské unie a že jasně tam vzniká Maďarsko a Polsko, které mohou být vykopnuty z Evropské unie, k nim, že se přidá Rakousko, prozatím, jak víme, se přidalo Slovinsko, no a když by se přidalo tedy to Rakousko, tak je zde základ nového konglomerátu Rakousko-Uhersko 2, nebo také Mezimoří, nebo Trojmoří, no a další státy, že mají patrně v uvozovkách volbu, buď pokračovat s Evropskou unií, která padá ke dnu, anebo se včlenit do toho nově vznikajícího konglomerátu. Vypadá to tedy, že my jsme nebo patříme k těm státům, které mají v uvozovkách na vybranou, podle mého názoru tedy spadnout do Evropského islámského chalífátu by bylo ještě daleko horší, než se stát přechodně součástí nového Rakousko-Uherska 2, ale v tuto chvíli to vypadá, jako kdybychom opravdu tam někde viseli ve vzduchu mezi těmito dvěma možnostmi, protože jak jsme před chvílí četli, tak jsme se k Maďarům a k Polákům nepřidali v tom vetu. Všechno souvisí se vším a my se teď obloukem vrátíme k tomu, čím jsme začínali, a sice k té České televizi. Včera vyšel na Sputniku tento článek. Dozorčí komise Rady České televize byla odvolána protizákonně, usnesl se Senát. Podle nejnovějších informací, tedy to bylo včera v poledne, vyšel ten článek, podle nejnovějších informací dnes Senát přijal usnesení, v němž se uvádí, že dozorčí komise Rady České televize byla odvolána protizákonně. V případě, že se porušení zákona potvrdí, měla by sněmovna podle senátorů zvážit odvolání radních, kteří zákon porušili. Uvádí se, že proti byl pouze senátor Jiří Čunek, KDU-ČSL. Ten sám navrhl projednávání bodu na příští schůzi Senátu, nicméně jeho návrh nenašel dostatečnou podporu. Nakonec tedy prošel návrh předsedkyně lidoveckého klubu Šárky Jelínkové. Senát má za to, že odvolání komise nebylo v souladu se zákonem o České televizi, schválil v rámci usnesení Senát. Kromě toho většina senátorů dala za pravdu návrhu senátora Tomáše Třetiny, který požadoval, aby se horní komora obrátila na dolní. Mělo by se tak stát v případě, kdyby se prokázalo porušení zákona. Horní komora by tak měla apelovat na odvolání radních, kteří zákon porušili. O dané věci informovala také ČT24 na svém účtu na Twitteru. Podtitulek: Drahoš, chceme, aby se věcí zabýval volební výbor Poslanecké sněmovny.
celé věci se jen o několik minut dříve vyjádřil také někdejší prezidentský kandidát a senátor Jiří Drahoš. Na plénu Senátu jsme právě drtivou většinou schválili usnesení konstatující, že Rada ČT odvolala dozorčí komisi v rozporu se zákonem o České televizi. Zároveň jsme vyzvali, aby se tímto pochybením neprodleně zabýval volební výbor Poslanecké sněmovny, informoval Drahoš veřejnost. Pod jeho příspěvkem se ale objevily rozporuplné reakce. Někteří s ním a s jednáním Senátu souhlasili a dali to najevo. Jiní však zastávali opačný názor a zaměřili se právě na nezákonnost jednání. Senát nyní plní roli soudu, že konstatuje nezákonnost nějakého jednání. Není náhodou toto vaše usnesení nezákonné? Ptali se někteří. Domnívám se, vážení přátelé, že okolo této kauzy bude ještě spousta tanečků a komedií. Jednak se bude čekat na to, jak se vyvine situace ve světě, bude záležet na těch procesech všude okolo nás a teprve v závislosti na nich a až vnější řízení dovolí, budou učiněny nějaké změny. Konec konců našinec, tedy volič, nebo občan, jsme ještě vůbec občané, když jsme nezákonně zavřeni de facto v elektronickém koncentráku a to, co smíme nebo nesmíme dělat, nám určuje nějaký pes. Dnes jsem na Parlamentních listech zahlédla tento titulek. Nejvíce nakažených za týden, ale méně než minulý čtvrtek. Psí skóre zůstává 62. Vážení přátelé, co chcete ještě víc? Psí skóre, to znamená psi, my máme takové a makové psí skóre. Krásné, opět žádná náhoda, všechno je to záměr, bez ohledu na to, jestli autor toho článku to tuší nebo nikoliv. Jsme v postavení psů a v daleko horším, protože když si promítnete, jak krásně se drtivou většinou mají naši psí nebo kočičí nebo jiní miláčkové a mazlíčci, tak tedy jsme psí plemeno daleko méně šťastné. Myslím tedy, že jasněji už nám to říct nemohli. Za co nás ve skutečnosti považují a jak se k nám také budou chovat, však se tak k nám už chovají. Teď ještě k té válce médií. Pěkný článek od Lubomíra Mana se objevil 18. listopadu na serveru Outsider Media. Lhaní zadarmo, psaní pravdy za peníze. Psavci neoficiálních médií lžou. Zadarmo. Psavci oficiálních médií říkají pravdu za peníze. Tak to vypadá paradigma, čili vzorec myšlení, hlásané nejen médii oficiálními, ale celým naším oficiálním establishmentem. Toto hlásají naše televize, náš rozhlas a náš tisk a vyvíjejí všechnu myslitelnou snahu vpravit tento názor do hlav našich lidí, především mladých a proto nad jiné tvárných. Neděje se to pochopitelně jen u nás. Stejný výklad probíhá v celém západním světě a v celém západním světě se ono uvedené paradigma prosazuje. Zamysleme se nejdřív nad skupinou první, a tedy nad psavci neoficiálních médií, kteří podle uvedeného paradigmatu lžou. Zadarmo. A hned, jak toto vyslovíte, či si toto přečtete, praští vás do hlavy nelogičnost té věci. A napadne vás, lžou zadarmo? Ale pro pána krále, proč to dělají? To snad proto, že jde o notorické lháře, kteří musí od rána do večera lhát, jinak v noci neusnou?
Dobrá, tomu by se dalo uvěřit u jednotlivců, ale vždyť do neoficiálních médií píší desetitisíce lidí celého světa, vědci, univerzitní profesoři, spisovatelé, historici nejproslulejších jmen a politikové nejvyššího ranku. A to všichni tihle lidé lžou, lži si vymýšlejí a moří si hlavy jejich formulováním, vyhledáváním zdrojů, jejich překladem a tak dále, a to jenom proto, aby si zalhali. Ale proč by to dělali, když v čase, kdy své dílo píší, by mohli dělat tisíce jiných příjemnějších a užitečnějších věcí, ze kterých by někdy třeba i zlaťáky cinkly. Ale to oni ne. Oni raději jen tak z plezíru lžou. Cítíme, že tahle konstrukce před logickým soudem neobstojí a že tedy lež či nutkání ke lži za konáním lidí píšících do neoficiálních médií stát nemůže. Ale není-li to lež, co to tedy je? Nenapadl vás boj za pravdu? Za pravdu skutečnou, nikoli tedy pravdu mocnými vyhlašovanou a kupředu penězi, dotacemi a dary hnanou, ale čehosi úplně jiného poslušnou. Poslušnou víře, že právě pravda stojí mezi všemi ostatními hodnotami tak vysoko, že je nutno prosazovat ji za každou cenu a za všech podmínek, a tedy i té, že její obrana bude bezplatnou doživotní službou, jíž je nutno obětovat volný čas a třeba i kusy času pro rodinu, bylu u moře či každoroční zájezdy na Maledivy. Protože pro psavce neoficiálních médií je pravda conditio sine qua non, čili podmínkou, bez níž je vše marno a život bez ní není životem, ale živořením, a to i na těch Maledivách. Ale odhlédněme nyní od skupiny první a přikročme ke skupině druhé. A tedy k psavcům, kteří dle západního paradigmatu mluví pravdu za peníze. Podívejte se na tuto větu, nebo si ji nahlas přečtěte, a její faleš vás okamžitě bácne do hlavy stejně, jako když jste četli, že psavci neoficiálních médií lžou zadarmo. Mluvit pravdu za peníze, ano, cítíme, jako by nám to hrdlo sevřelo. Je už od poslechu protimluv. Za peníze se přece v historii téměř vždy jen lhalo, kdežto pravda se prosazovala sama sebou, mravní náplní, kterou sebou nesla. Takže jakou pravdou je ta, za kterou se platí, a ještě lépe řečeno, za kterou se musí platit, jinak by nepřežila, protože se smyslu pro dobro, kterého je v lidech víc, než smyslu pro zlo, vzpírá? Není to nakonec jen prach obyčejná a mizerná lež, která se do hávu pravdy jen obléká, aby tak lidský rod zmátla a na cestu všeobecného zla jej vyvedla? A kdo za touto lží, tvářící se jako pravda, stojí? Čí jsou peníze, které ji pohánějí, stavějí budovy, ze kterých se ta lež rozlézá po krajině jako plynný jed? Nejsou to peníze Sorošů, Bakalů a Rothschildů, kterých musí být hromada až obzor kryjí, aby přemohli chudobnou pravdu médií neoficiálních? Ale zázrak, ono se to ani tak nedaří, a jako by těch peněz miliardáři shromážděných bylo na úkol přemoci pravdu stále ještě málo, protože počet čtenářů a příznivců neoficiálních médií roste a roste a roste, i počet psavců, kteří do těch médií píší, zatímco odběratelů oficiálního tisku a posluchačů zpravodajských relací oficiálních televizí ubývá. Vždyť lžou, až se jim od huby práší. Slyšíte to od Aše až po Jablunkov, takže situace pro oficiální média i pro celý český establishment začíná být složitá až kritická.
A protože na vlas stejná situace panuje nejen u nás, ale v celé Evropě, je jen logické, že na obranu médií oficiálních 27. března tohoto roku vstupuje sama Evropská komise EU, a to s takzvaným Evropským plánem na obranu demokracie před hybridními hrozbami, který má na starosti česká eurokomisařka Věra Jourová. Jednou z hlavních priorit tohoto plánu je podpora nezávislých, rozuměji oficiálních, médií a investigativní žurnalistiky. V závorce rozuměj té investigativní, čili vyšetřovací žurnalistiky, která bude čenichat v prostředí médií nezávislých, jestli by se proti nim či proti jednotlivým jejím autorům nedalo cosi zvlášť vonavého uplést. V plánu se dále uvádí, že mezi hybridní hrozby patří dezinformace, rozuměj informace, které se nekryjí s informacemi oficiálními či s informacemi oficiálních médií, a informace nenávistného obsahu, rozuměj ostřeji vyjádřené kritiky oficiálních nepravd, včetně nepravd oficiálních médií. Tento takzvaný nenávistný obsah je pak podle plánu povinno vyhledávat a mazat. Což všechno prý ale, jak se česká eurokomisařka vyjádřila, ještě nestačí a musí se udělat více. Hlavně pak uvolnit 5,1 milionů eur, které mají evropským, rozuměj oficiálním, médiím pomoci vyrovnat se současnými problémy, rozuměj s konkurencí a pravdou chudobných médií neoficiálních, a v konečném stádiu pak tato média, či alespoň jejich podstatnou část, zřejmě z tváře Evropy smést. Vždyť přijde nová generace nezatížená pravdou Masaryka a Husa a pak už bude všechno snazší. Plány na toto vše pojmenované Digital Services Act and Democracy Action Plan mají být hotovy a k použití připraveny do konce tohoto roku. Takže se těšme nejen na Vánoce. A nevíte náhodou někdo, jak se jmenovala ta země, o které ve svém románu 1984 píše George Orwell? Ještě překlad těch dvou plánů, ten první Digital Services Act, to je něco jako plán digitálních služeb, a Democracy Action Plan je plán pro demokratické akce. Tak vážení přátelé, a nakonec si přečteme analýzu paní Janky Šťastné, kterou publikovala na Facebooku včera. Týká se to voleb ve Spojených státech amerických, přesahu de facto do celého světa, především do Evropy a taktéž k nám. Biden nebo Trump? S otazníkem. Mediální svět se v současné době točí kolem dvou věcí. Kolem koronakrize a kolem amerických prezidentských voleb. Jak by ne, když volby ovlivňují dění na celém světě a koronavirus se stal nástrojem politického boje. Americká média prohlásila vítězem voleb Bidena, ale Trump a klany, které stojí za ním, ze všech sil bojují za zvrácení výsledku. Objevují se zprávy o falšování výsledků voleb, zprávy, že za Bidena hlasovali i v uvozovkách mrtví občané, zprávy o tom, že volební software překlápěl volební hlasy z Trumpa na Bidena. A teď je tady uveden odkaz tady k tomu, ale to už je celkem známá věc. Zároveň se objevily zprávy, že Trump odvolal ministra obrany USA Espra, kterého nahradil Christopher Miller. Dále zprávy, že budou staženi vojáci z Iráku a Afghánistánu. Za Espra Pentagon opakovaně říkal, že Talibán neplnil své závazky omezit násilí a proto stahování odmítal. Zpráva o odvolání Espra se objevila 9.11. a ten samý den prezident Ázerbajdžánské republiky Alijev, premiér Arménské republiky Pašinjan a prezident Ruské federace podepsali prohlášení o úplném příměří a ukončení všech vojenských akcí v Náhorním Karabachu.
Jak tyto zprávy spolu souvisí? Vysvětlení podává analytik Pjakin, který naznačuje, proč je z taktického hlediska výhodnější pro Rusko, aby v USA vyhrál prezidentské volby Biden. Globální zákulisí by muselo okamžitě likvidovat všechny podpindosníky pro americké loutky na celém světě, aby se zabránilo vypuknutí války. Jako příklad dává situaci v Náhorním Karabachu, kdy hrozilo, že tamní boje přerostou v globální konflikt, v závorce souvislost i s teroristickým útokem ve Vídni, čemuž bylo třeba zabránit. Proto byl vyvinut tlak na Pašiniana, aby podepsal uvedenou dohodu a do oblasti poté nastoupilo ruské vojsko. Výhra Bidena by vedla k narušení všech projektů globálních elit při přestavbě světa, vytvoření evropského islámského chalífátu, Trojmoří, vytvoření velké Arménie. Proto globální zákulisí dělá vše proto, aby vítězem voleb byl Trump. Ještě jednou. Výhra Bidena by vedla k narušení všech projektů globálních elit při přestavbě světa, vytvoření evropského islámského chalífátu, Trojmoří, vytvoření velké Arménie. Proto globální zákulisí dělá vše proto, aby vítězem voleb byl Trump. Odvolání amerického ministra obrany znamenalo okamžitou deaktivaci vojenského bloku USA před uskutečněním manévru Ruska v Náhorním Karabachu. Ještě jednou. Odvolání amerického ministra obrany znamenalo okamžitou deaktivaci vojenského bloku USA před uskutečněním manévru Ruska v Náhorním Karabachu. Na možnost světového konfliktu upozorňuje i kádr globálních elit Henry Kissinger. Kissinger poradil administrativě prezidentského kandidáta Joea Bidena, aby co nejdříve zlepšila vztahy s Čínou, jinak hrozí krize, která by mohla vyústit ve vojenský konflikt. Pokud nebude existovat žádný základ pro spolupráci, svět sklouzne do katastrofy srovnatelné s první světovou válkou, to řekl Kissinger. A dodal, že vzhledem k moderní vojenské technologii by bylo mnohem obtížnější než dříve kontrolovat takovou krizi. Je zde uveden odkaz na toto prohlášení zřejmě zákonvremeni.ru. A co se děje u nás? Jak si vysvětlit gratulaci Bidenovi a další prohlášení prezidenta Zemana? Psala jsem jinde, že gratulace Zemana Bidenovi měla ironický nádech. Gratulaci nebo v gratulaci bylo pozměněno jméno Bidena, oslovení vaše excelence místo vážený pane prezidente, které Zeman jinak využívá. A v tom jméně místo Joe Robinette Biden napsali Joe Robinette Biden a to Robinette prý v italštině znamená něco jako ruina. A toto oslovení vaše excelence, místo vážený pane prezidente, jak píše paní Janka Šťastná, znamenalo vyhnout se přímému uznání Bidena za prezidenta. Téměř celá Evropa blahopřála Bidenovi, tak si prezident ani premiér nemohli dovolit jít proti proudu, ale symbolicky naznačili, co si o Bidenovi myslí. Babiš v trumpovské čepici. Na to jsem vás také upozorňovala a pokud jste to neviděli, tak najdete to jeho Čau lidi na serveru cnn.iprima.cz. Gratulace po česku, Babiš blahopřál Bidenovi. Jak si ale vysvětlit Zemanovo vyjádření, že Donald Trump by to měl už vzdát a nebýt trapný? Přesněji Zeman řekl, samotného mě překvapilo, že vítěze voleb vyhlašovala média a nikoli, jak je to například v kultivovanější zemi, to jest v České republice, volební komise.
Dobře, nicméně ať je volební legislativa jakákoli, je tam možné udělat určitý počet kroků, ať už jde o přesčítání hlasů tam, kde byl rozdíl minimální, anebo obrácení se na soud. Sám se domnívám, že by bylo daleko rozumnější to vzdát, nebýt trapný a umožnit novému prezidentovi, aby se ujal své funkce. Já tady jenom podotknu, říkala jsem to už včera, ale připomenu to, že z té formulace není jasné, komu ta slova vlastně platila nebo patřila, jestli Bidenovi nebo Trumpovi. A zároveň ta formulace naprosto neodpovídá tomu titulku, který byl použit a který zněl nějak v tom smyslu, že Zeman Trumpovi vzkázal, že je trapný, tak to vůbec není. Konec konců teď jsme to četli znovu a důkaz, když tak najdete na Parlamentních listech, kde je ten rozhovor pana prezidenta otištěn nebo tedy publikován. Čteme dál. Je třeba se podívat na další vyjádření a na to, co se děje třeba kolem České televize a tajných služeb. Minulý týden byla na návrh Hany Lipovské nečekaně odvolána kompletní dozorčí komise Rady ČT. Poté se dva vrcholní představitelé Rady ČT rozhodli složit funkci předsedy a místopředsedy. Zeman prohlašuje, že Českou televizi pokládá za součást opozice, nikoli za vyváženou, objektivní a nestranou veřejnoprávní televizi, že ředitel ČT by měl skončit. Dále prohlašuje, že předal Babišovi materiál týkající se šéfa Bezpečnostní informační služby Michala Koudelky, kterého několikrát odmítl povýšit. Ta zpráva ukazuje, že Koudelka není dobrý manažer. A opět tady najdeme odkaz na zdroj, kterým jsou lidovky.cz. O čem vypovídají tyto zprávy? Že boj v USA, prohlášení médií Bidena prezidentem, je využíváno k útoku na podpindosníky liberály. Dokládají to i další Zemanovy výroky. Když se nebudeme bránit tomu, že nám dvě husy počmárají pomník Winstona Churchilla, nebo že pražský magistrát demontuje pomník maršála Koněva, osvoboditele Prahy i Osvětimi, a nositele nejvyšších amerických, britských a dalších vyznamenání, tak nás ovládne Greta Thunbergová a další pubertální zjevy. Pubertou vůbec nemyslím věk, ale intelektuální kapacitu, to řekl pan prezident. A poslední odstaveček této analýzy a v souvislosti s tím, že vítězství Bidena by znamenalo konec nebo odklonění projektu Trojmoří, posílení Ruska, odklon od evropského islámského chalífátu, tak je s otazníkem, jestli Zeman prohlášením, že by to měl Trump vzdát, nevyjádřil názor právě k projektům globálních elit. Tak to já nevím, myslím si, že v tom právě těch vzkazů mohlo zaznít víc, jednak není jasné, komu vlastně pan prezident vzkazoval, že to má vzdát. A za druhé, ano, může to být i zakuklený vzkaz globálním elitám, aby to vzdali, pokud se týká těch jejich projektů ONI. Jinak stále platí, že si všichni přejeme, aby vyhrál Donald Trump, protože sice by to bylo pro Evropu i pro Rusko možná z těchto úhlů pohledu, které nám byly právě představeny, složitější, ale na druhou stranu by to bylo méně krvavé a svým způsobem stabilnější. Pokud by totiž vyhrál Joe Biden, tak by doopravdy globální elity musely strašně rychle zapracovat, protože jinak by zřejmě tedy jaderná válka třetí světová byla na spadnutí. Vážení a milí přátelé, berte tuto analýzu jenom jako analýzu toho, co se děje a kam asi by mohla eventuálně směřovat slova pana prezidenta, nikoli jako něco v tom smyslu, že si přejeme, aby vyhrál Biden, to v žádném případě. Nebo že si to přeje Valérie Pěkin.
Nikoli, je to pouhý rozbor toho, co se děje a jaké před námi leží scénáře a také možnosti. Já vám nyní již děkuji za pozornost a přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Kladno. Mějte se moc hezky.